To je fakt peklo tady, ty jo. To tady musím nějak projet, ty jo. A už tady leží ty značky. No ale to tady ale ne v obědu. To jsou magoři. A je. Za mnou fronta, před mnou fronta. No to nemá šanci, ty jo. Já budu muset doufat, že to auto odstrčím. No, nic jiného nenapadá. Do nich, Michael, ukaž. Protože teď je to fakt situace, tady od co bych se nehnul už do nekonečna. Protože všechny směry jsou zaseknutý a nikdo se jako nehne. Zrovna New Beetle tady budu muset to otlačit. A jo, už otlačím před sebou. A to je ono. No je. Už jsem ho otlačil. Paráda, hnul jsem se. No a oni se ale stejně nehnou, koukám. I když jsem tam uvolnil jako celkem slušný místo tím kamionem. Minicouvá? Jo.